Takže přátelé, vy, kteří jste už teď tady před hotelem Projer, tak vidíte, že nám tady najíždí jeden patra speciálu. My ho pomalinku ustavíme, na konkrétní místo nasvítíme. A můžeme se teda těšit určitě i na příchod našich horců Loprice týmu. Já si myslím, že tak do půl čtvrté bychom tady mohli být v kompletním počtu, no a posledně už bychom mohli kolem čtvrté hodiny. Bude to mezi tím takové spontánní setkání, pochopitelně budete moci si popovídat, podělit se o zážitky a kolem čtvrté hodiny by se měla... Si budete muset pochytat jednotlivé členy týmu a ti se vám určitě podepíšou a vy budete mít krásnou upomínku na dnešní odpoledne. Koho napadlo udělat takové setkání narychlo? Tak je to jednak fanouškovská záležitost. Naše PR manažerka Lucka Hudhoftová společně se mnou a s naším týmem tady ta myšlenka se zrodila a taky díky podpoře tady Petra Hanka z Trojeru, prostě jedna velká rodina. Spíš na tlak fanoušku, tak bych to nazval. Budou taková setkání i v jiných městech? Když se vám to bude líbit, tak ano. Tam není taková možnost. Kolega to zkoušel, vzal si plínu, my se mu vždycky smějem, duchocovskou. Já to mám výhodu za tím volantem, že já toho tolik vypotím, že tuhle potřebu tak často nemám, ale zažil jsem to taky. Jsou dravci, kteří to normálně pustili, lidově řečeno, do kalhot, ale já držím jako pes až do cíle. Je to realita, ale mě to nevyhovuje. Já jsem měl párkrát zraněná záda, mě to vadí, ten chlad na ty záda, mě to hned začne bolet, takže já prostě si v tom vyčvachtám tu svoji etapu až do konce. Já teda nejdříve bych chtěla poděkovat vám všem, že jste přijali tady to pozvání nás, města a samozřejmě celého Loprice týmu k tomuto výjimečnému setkání. A chtěla bych samozřejmě taky vyjádřit to, že jsem strašně ráda, že se nám podařilo spojit síly a že jsme vlastně dokázali se takto sejít a připomenout, poděkovat a musím říct panu Loprizovi, že ta naše myšlenka první byla připomenout nebo sejít se u vašeho odjezdu, ale protože organizačně jsme to nějak nebyli schopni vyřešit, tak jsme se rozhodli, že to spojíme s tím vaším návratem. A řekla bych, že vůbec nezáleží na čísle, na jakém místě jste byli, protože si myslím, že jakékoliv umístění a jakékoliv dojetí ve zdraví si myslím, že je úspěch a za to bych vám chtěla za celé město, za všechny fanoušky moc a moc poděkovat, protože je to snad ta nejlepší reprezentace našeho města, regionu, Moravy, celé České republiky a my jsme na vás pyšní a doufejme, že vznikne taková nějaká tradice a že v ní budeme pokračovat. Jsme rádi, že vás máme a jsme rádi, že jste všichni přišli. Na lepší časy a na dobrou spolupráci. Tak ať jste ve zdraví, vždycky vracíte ze všech cest. Žádná zbytečná velká organizace kolem, ale spíš řekněme taková neformální atmosféra, příjemné setkání tady před krásným hotelem Trojer. Ať se nám tady líbí, budeme tady asi do páté hodiny, takže máme ještě víc než hodinku před sebou, kdy můžeme spolu zažívat příjemný čas. Jdeme na to! Tak ráno není přesně termín, on ještě není stanovený, ale tak chtěl bych pozvat všechny naše fanoušky a diváky a všem, co vůbec sledují tyhle šílené pouštní závody na Rally Hedvábná stezka Dakarská série 2013, která se pravděpodobně pojede koncem měsíce června. My už jsme jednou vyhráli, máme dvě brambory a jednou jsme byli třetí a věřím, že tam zase ruský domácí kamas pořádně potrápíme. Děkujeme a přejem hodně úspěchu. Děkuji.